HBO uvádí. Chcete znát tajemství? Chcete znát tajemství? Bet? Tak jo. Chceš tím dělat drahoty? Mně to nevám. Tak honem. Jsem s ním. Bet? Bet? To je starý. Bet? Bet? Bet! Kde jsi? Jsem celý žhavej. Student Tenisnické univerzity zavražděn. Profesor zahynul při automobilové nehodě. Tenisnická univerzita drží smutek. O rok později. Ahoj! Co je? Jsi hotová, musíme jet. Ty už máš zbaleno? Jo, má velitelko. O, kdykoliv, kdekoliv. Vaši se ti už ozvali. Zlatý oči. Máma je nejspíš tak namazaná, že nerozezná čísla na ciferníku a táta jel na obchodní cestu. Alespoň takhle to mám mi řekl. To mám rodinu, co? To je nezajímá, že jedeš pryč. Pro ně je to prašť jako uhoď. V tom případě odtud vypadneme. No. Co? Neli ti volala? Ne, proč? Víš, Brett jede na Floridu s náma. Vážně? Jo, myslím, že ho pozvala Týna. Zvětší tím svoje šance dostat někoho do postele. Tak fajn. Hele, víš, že tě mám ráda? Jo, já vím. A nikdy jsem o tom nepochyboval. Henku? Co? S kým bydlíš na pokoji? S tebou. No, vidíš. Takže buď gentleman a odnes mi tu těžkou bagáž do auta, ano? Spolehni se. Ježiši, sakra, co v tom, pane bože, máš? Pospěš si, jo? Dobře. No. Ahoj, tady Nelly, nechte mi vzkaz. Ahoj, Nelly, tady Beth. Jedeme s Henkem na letiště a uvidíme se na Floridě. Zatím. Ahoj. Beth Morganová. Přijde na to, kdo se ptá. Jsem agent Oversecker, FBI. Já rád bych s vámi mluvil.
A, promiňte, na koleji se nekouří. A, díky za upozornění. Už jsem to vykládala na policii 1000krát. Řekla jsem všechno, co vím. A teď musím chytit letadlo, jinak mi uletí. Jo, no tak. Kdyby něco. Jen se podívejte kolem sebe, není to nádhera? Úsměv, šerife, úsměv! Co je to s vámi, šerife? Zatracený, děcko, děláme to už 20 let. Člověk nevidí nic jiného než samý holý maso, jen chlast a orgie. Už mě to unavuje. Ahoj. Ahoj, nemáte pizzu? Ne. Praclíky? Ne. Hamburgery? A nebo hot dogy? Vedeme jenom tacos. Aha. Za jednu placku ti ukážu kozy. A co můžu mít za dvě placky? Hej. Už vám někdo dal želízka, mladá dámo? Že jsem se jí vůbec ptal. Ahoj, Ben. Vida, vida, to jsou k nám hosti. Henku, s tou její minulostí bejt tebou, dávám si bacha. Co kdybych ti ten tvůj bicykl narval do zadku? Nemám zájem, kamaráde. Co tě bere? Je to blbec. Možná jsem měla zůstat v léčebně. Cože? Tohle už neříkej. Už žádný fňukání, tady máš tu svobodu. Jdeme. No tak. No tak. Nemůže se z toho už vyvlíknout. Ten barák, co jsem najal, mě stál děsnej balík. Hodná holka. A jsem jediná? Chceš? Vážně? Jo, jak můžeš pochybovat? No, kdybych nebyla, tak přísahám, že ti uříznu. Co? No, to neříkej ani žertem, tak nastup si, honem. Jo, jedeme. No, jedeme. Máš to sedadlo do tvých zátí? Jo, jasně. Dcera agenta FBI umírá. Páni.
Tohle je ono. Vypadá to jako z Miami Vice. Není to paráda? To je skvělý. Neříkal jsem to? Co v tom všechno máš, brouchu? Madam? Merci. Dorian? Promiňte, nerandím se služebnictvem. Tak já dávám výpověď. Navrh prachy z bohatlíku. Ahoj. Řekni to. Jsi nejlepší kickboxer na tenisnu. A dál? A děsnej fešák. Ale kluci. Kdo je nejlepší v naší divizi? Bez komentáře. Tak jo, kluci, můžem už jít. Dobře, mrkej na ten barák. No, to je žrádlo, co? Kde, Brad? Nemám páru. Chodila jsi už někdy s Černochem? Hele, bacha, mladej, bacha. Už jste se byli podívat ve městě? Jsou tam bezva bary. Jo, já vím. Hele, Brede, co se děje, kámo? Konečně jsme tady. Co jsem vám říkal? No, co jsem vám říkal, mládeži? A zábava může začít. Kdy pak se zase sejdem? Zahřmění. Romů. Nebo v dešti, až skončí všechno potýkání. Ztracená bitva zachráněna. Až slunce svoji hlavu skloní. Kde? Na pláži vám. Připravte se na potýkání. Tajemství. Vítejte ve skutečném světě, dámy a pánové. Seznamte se s účastníky. Tady je máme. V tom bazénu jim to sluší. A co je to tady? Brde, co to má být, kámo? Co to děláš? Co bys tak myslel? Díky. Přestaneš někdy hrát tuhle stupidní hru? Lepší než nudná konverzace. O, tak to promiň. Co by tě tak zajímalo? Sex. To je už lepší, ne? A na řadě je... Cudá Týna! Pane bože! Ukaž se, baby! Chceš vidět, jak se tomu říká? Kuřba. To je fakt. Ale se mnou je to lepší. Jo, to bys tam něco musel mít. Aha, komplex bílého muže. Slyšel jsem, že Hispánky jsou mnohem náruživější než jiný holky. Jo, dokonce víc než černošky. No, to je hanobení rasy. Ale ne, kde pak? To není rasismus, to oni jenom žárlej. Znáš to, běloši. Žárli? Leda tak bát se. Bet, nenašli tvýho posledního kluka mrtvýho na koleji? Ježiš. Ty seš vůl. To jsi přehnal, Breda. Proč? Protože se nebojím o tom mluvit? Hele, jen se na sebe podívejte. Necítíte to prázdno uprostřed svých duší? Dámy a pánové, naproti ve svém rohu se nachází sebestředný mistr egoista. Někdo se ani nemusí snažit. Někdo má taky city. Někdy si říkám, proč se s tebou vůbec zahazujem? Jdu se vymočit. Perfektní kandidát na léčení. Je neškodnej. Jako já, než jsem začala míchat vodku s aspirinem. Bet, nezačínej s tím. Já jsem ráda, že jsme tady. Nechte toho. Jo, užijte si to, protože až se vrátíme, čeká nás realita. Henku, až se vrátíme, budu si muset zvyknout na právnickou fakultu a nebudu se moc živit formálem. Bude to dobrý?
Kdo se chce vracet? Pozor, ty šílený ranaři! Chybička. Rozpilovali mě reklamní agenti. Místo hledání dalších studijních příležitostí si radši najdu chlapa s pořádným... Zaměstnání. Prvního, kterýho ulovím, pojedu. Nelly, ty jsi pěkná děvka. Já vím. Kdybych já, tak mohla být děvka. Bez obav, ty no. To seš. To seš. Ježiš, vytěsil jsi mě k smrti. Mám dojem, že cítím něco jako přesně dávkovaný nepřátelství. No, tak to nejsi sám. To mě přitahuje. Ale mě ne. Jsme přátelé. Správně. Správně. Tak mi řekni, proč jsi sem vlastně přijel. Mohl jsem odmítnout. To já čekám od života určitě něco víc. Neříkej. V žádném případě neskončím v činžáku. Svatba bez lásky? 3 děcka. Všechny uřvaný? Sportovní auták a mobil. Jeden mobil už máš. A budu... Sexy. Uhrančivá. Neodbytná. Anální. Šlo to jako po másle? Jen moč a krev, jako vždycky. Ahoj, Bet. Jak jsi to tady našel? Jsem dobrý a dík za optání. Ale nechci se hádat. A co chceš? Jen jeden taneček. Zítra večer tu bude Deezer. Říkal jsem si, že bys třeba šla, ne? Nepozveš mě dál. Zrovna teď se to nehodí. No dobře, tak se nejspíš uvidíme zítra, a nebuď pořád taková. Roce dláhví piva na stěně, roce dláhví vína, jednu vem pošli dál, 20 dláhví piva. Lidičky, vítejte na Ozově výletním parníku. Jsme mladý, bohatý, vzdělaný a taky jsme pohlední. A já jsem váš průvodce. Pane, jo. A majitel pro příští týden. Všechny dotazy a veškerý poplatky směřujte laskavě ke mně. Jo? Zlobíš se na mě? Ne, byl jsem nervózní. Kvůli tomu si mě ještě nemusel vyděsit k smrti. Jo, poprvé ti něco nevyšlo. Máš dost podivný způsoby, víš o tom? To vyčítej mýmu fotrovi. Vyrůstal jsi přece bez něj. Přece jen máme hodně společného. Čluny, vidíte to, holky? Tamhle naproti a vlevo to máme... Co je to tam? Bělaskvé, bílým domě. A co je to tam naproti? A další bělaskvé v bílým domě. A co je vlevo? A myslíš tady? Zase Běláskové. Slyšela jsi to? Říká samý Běláskové. A to je úžasný. Co je na tom být celý bílej, no? Klídek, co byste řekli? No co je na tom? Oho! Jo, baby, jo.
Co je to tam naproti? Jdeme, baby. Jsem tvoje. Pojď, Ben. Ale zakrát ceně, ty no. Celá flaška to snad. Řekni tatínkovi, ať ti pošle ještě jednu. Dobře, to stačí, to stačí. Je tuhá. Někdo by jí měl dopravit do postele. Otevřeme ten mixer. Jasně, otevřeme mixer. Tino, neblázni. To už se jde spát. No, hele, necháš toho, jo? Co je to s tebou? Vemte jí dovnitř, okamžitě, okamžitě jí vemte dovnitř, ano? Je na mol, vem tu holku do postele, no tak. Řekni dobrou noc. Tady zastav. Dík za pomoc. Skvělá posádka. Haló? Nechala jsem si tu bundu. Ježiši, Tino, mohla bys si přestat? Tino, nech toho. Hele, jsme kamarádi, to je všechno. A pícháš s ní? Pane bože, si opila, přestaň si opila. Řekl jsi, že ji miluješ, jako si to tenkrát říkal mně? Tino, poslouchej, kdysi jsme se trochu pobavili, fajn, ale tím to končí, tak už toho ne. Pobavili. Nech toho, jo? Jsem ráda, že tě tak baví blbnout tady se svýma kamarádama. V tom je mezi náma dvěma rozdíl. Beth, to jsem já, otevři. Vyspi se na gauči. Cože? Ozzy? No, to je blbost.
Hej, Ozzy, něco bych si dala. Máš tam něco k jídlu? Ozzy! Haló! Ozzy! Kam ses poděl? Co to děláš? Necháš to zapnutý? Chceš to tu všechno zlikvidovat? Pane bože, vyděsil jsi mě! Přestáň! Schválně, jestli mě najdeš. Ozzy, neblbni! Jo, kde tě mám? Radši buď někde jinde. Dobře, ozvi se, Ozzy. Ozvi se, já už jdu. Já už jdu, já jdu dál. Dobře. Já končím. Už nehraju. Už toho začínám mít dost. Motám se tady. Děsím se tady. Dohaje. Přestaň. Už to není legrace. To není legrace. Já už toho mám. No. Tak akorát. A ty se akorát potíš. Proč se tak těsně potíš? Tohle není legrace. Nelíbí se mi to. Je to pitomý. V pořádku? Jo. No už mě přestaň strašit. Dobře, jsem tady. Chci svoji postýlku a medvídka. Postýlku? To já chci taky. Tak jdeme do postýlky. Jo. Já vím, že je to nepříjemné, ale musím identifikovat tělo.
Jestli s tou pandy budeš zacházet jako s tím mixerem, tak si ty vajíčka nech. Dík. Nikdo tě do těch vajíček nenutí. Jo. To není moc pěkný. Kde je vlastně Brett? To nevím. Asi ještě vyspává. Když jsme u toho spaní, jaký bylo v noci šmajchlování na gauči? To je sranda, Tada! Koukněte na ní, to jsou její nedělní šaty do kostela. Blbečku. Ne, ty jsi okradla ubohou rostleckávačku, sebrala si její bambule a ušila z ní šaty. Já vím, že se na Dýzu těšíš, ale vyrážíme asi tak za 10 hodin, tak by ses mohla zatím třeba nasmívat. Hele, musela jsem se rozhodnout, co si vezmu na sebe, jak si to vezmu a pro koho si to vezmu. Vy jste hrozný. No, kdybych byl mýval, hned bych ti hupnul na zádra. Ne, počkej, je to skvělý. Prosím vás, náhodou vypadáš báječně, sekne ti to. Jo. Já bych měl případnější výraz. Potrhla. Uvidíme, až se začneš vrtět, kroutit a poskakovat, jestli ti to vydrží. Hned jsem zpátky. Jo, vrtět a poskakovat. Dej mi dolar a já ti ho tam zasunu. Nech toho. Tak, koho opravdu miluješ? Tebe. Viděla jsem, jak ses včera večer líbal s Týnou. Prosím tě, Bet, znáš Týnu? Ta by zbalila i papeže, kdyby věděla, kde je Řím. Bet, jenom jsme spolu seděli ve škole v lavici, nic víc. Jak dojemné. Jen doufám, že spolu budete žít šťastně až do smrti. Počkej! Já chci být s tebou. Tak to dáváš nějak divně najevo. Bet! Sakra. A tady je skutečný svět. Florida. Pobřeží. Jeden dům. Hladina hormonů stoupá. Tak se na to mrkneme. Týna? Nelly? Zkoukneme je. No tak, holky. Jestli pak víš, Nelly, jaký je maximum orgazmů zaznamenaných u ženy za 1 hodinu. Hádej. No, mně stačí vlastní zkušenost. A s kým? Tobě to tak řeknu. To musíš. Ne, prostě ti to neřeknu. Ty mi radši řekni správnou odpověď. 154. To by tě zabilo. Je to dobrý způsob. Tady evidentně nikdo není. Neviděli jste někde Breda? On se vrátí. Žádný strachy, není to poprvé. No, tak mu napište vzkaz, kdyby se vrátil. Asi někde zbalil nějakou holku a večer Cože? Se objeví. Bret? To je pitomec. Chcete znát tajemství? Nedělejte si o Breda starosti, nechal nám na počítači vzkaz. Určitě se večer ukáže. A teď? Naše poslední soutěžící. Bet. Pojďte, padáme! Jdeme! Já nevím, jak vy, ale já vypadám skvěle. Ahoj, zlata. Ahoj, pitomče. To je dobrý. Fakt dobrý. Nechtěl bys tu klapačku už zavřít? Lásko, tak jo, padáme. Počkej. A vám to teda trvá. To víš, chceme být dokonalí.
ti něco k pití. Pojď, půjdeme teď ven, jestli se chceš dozvědět pravdu. Jo, pojď se mnou, jdeme, pojď. Tak jo. Ahoj, jak se máš? Dobrý, jo, fajn, hele, já jsem tě pozoroval a všiml jsem si, že ta sklenička je špinavá. Že špinavá, jo, je na ní rtěnka a víš, co je na tom nejhorší, že ty máš rád špinavý skleničky. Jo. Takže si tuhle zase vem a já přinesu svý holce čistou. Ne. Co by si tomu řekl, co? Tak pojď, blbečku. No pojď. Co? Co to mělo znamenat? Do toho ti nic není. Ale jo, je. Nepatřím ti. Poslouchej mě. Viděl jsem, jak ti ten parchan do toho pití něco nasypal. Chtěl tě omámit. Měla bych další zkušenost. Už si to jednou zažila a musela si tvrdě makat, aby to všechno zvládla. Musela jsem makat a co z toho mám? Máš mě? Já tě nechci, jenom poroučit. Nechci, aby ses zase dostala tam, kde jsi byla. Dej mi pokojek. Hele, Ben. S vašima se hádej, ale se mnou ne. Zůstaň tady. Dojdu pro ostatní. Mrcha jedna. To jsem teda podělal. Ježíš Maria. Nejdřív ta děvka, teď pan Abe. Nemáš náhodou oheň? A co to máš vlastně za voz? Chcete znát tajemství? Vile, nenuť mě, abych znova opakoval, že ty lidi musí kus ustoupit. Chcete znát tajemství? Tak já vám řeknu tajemství. Jestli toho maniaka nechytíte, dostanete padáka. A vy se pak rozloučíte s veškerou publicitou, kterou jste chtěl. Jsem z FBI. Skvělý. Identifikovali jste tělo? Tom Barton. 21. Student? Student. A odkud? Cheshire, Connecticut. Tennysonská univerzita. Jak to víte?
Ahoj, krasavice. Co tu děláš tak sama? Lidi by neměli umírat, když jsou prázdniny. Já vím. Co je to? Pane bože, to je Bredova košile! Pojď. Naposled to byla 15letá holka. Po třech dnech ji našli u majáku. Byla tak opilá, že jí selhalo dechání. Lepiduši ji zachránili a víte, jak se jim odvděčila? Pozvracela je. Tak co máme? Děť. Dřív nebo později se vždycky najdou. Pojďte, vypadneme odsud. Je to ztráta času i peněz. Neposlouchejte ho. Chcete znát tajemství? Před rokem došlo na vaší škole k vraždě. Určitě si na ní vzpomínáte. Další do narůstající statistiky kriminality na vysokých školách. Znal někdo z vás oběť? Párkrát jsem si s ním vyšla. Znali jste Toma Bartna? To je ten chlapec, co ho včera zabili. Ona ho znala. Párkrát jsem s ním ve škole mluvila. Kam tím vším míříte? Případy jako Tennyson nebo Columbine mají každý na své vlastní úrovni určité shodné rysy. Byli jsme přátelé, ne kult. Chodila jste s Bradem Claytonem? Do toho vám nic není. Byli to milenci. Přátelé, když to volíte. Jaký byl váš vztah ke Claytonovi? Známe se 4 roky, od prváku. A co vy? Snažil se mi dostat do kalhotek. A Tom Barton? Ten asi ne. Měl Brett nějaké nepřátele? Ne. Co tím myslíte? No, všechny oběti jsou zatím z Tennysonské univerzity. Já s tím nemám nic společného. Zavolám našim a potom jedu na letiště. To je skvělý. Utíct, když tě kamarádi potřebujou. Typický. Ty jsi vážně neuvěřitelná, víš co? Nezačínej ty se mnou, ty mrcho, hnusná, nenávidím tě. Ty stejná jako byla na škole. Bože, já tě nesnáším. Držte huby. Do hajzlu. Obě dvě. Děkuju. Takže vy říkáte, že jste před odchodem objevil na počítači vzkaz? Jo, napsal ho vtipálek Brett. A jak víte, že to napsal zrovna Brett? Co tím chcete říct? Jestli to nenapsal Brett, pak měl k počítači přístup vrah a je v téhle místnosti. Oh. Někdo z nás. Myslíte si, že je to jeden z nás? To není možný. Všichni se známe už léta. Jak zní tajemství? Co je? Tam někdo nás pozoroval oknem. Ani hnout, FBI! Co sakra chcete? Já spravuju rozprašovač. Vidíte? Jestli mi nevěříte, zeptejte se šéfa. A proč máte v takovém vedru na sobě bundu? Opravuju rozprašovač.
Rozprašovač. No dobře, tak si opravuj ten svůj rozprašovač. To je neskutečný. Nenechají lidi ani pracovat. Čas jsou peníze. Tak, nikdo se nebude vzdalovat z domu. Ochrana žádná? Dokud se nestane něco dalšího. Čekáte, kdo bude další? Nechte mě pracovat, ano. Proč tu musíme zůstat? Jsme podezřelí. Jak se cítíš? Mám strach. A jsem zmatená. Já taky. Proč se to děje? To nevím. To je šílený. Rozhodně nemám v úmyslu tu zůstat. Vždyť co ti policajti můžou vědět? Nic, nic. Možná začnou něco dělat, až umřou ještě nějaký další lidi. Uklidni se, znervozňuješ mě. To, co se tady děje, Nelly, je moc zlý. Copak ty to nechápeš? Jedno je jistý. Musíme se chránit sami. Vždyť jo, o čem jiným tady mluvím? To nejde. Nemůžeme trhat partu. Už se stalo. Ty se vrať do Cvokhausu. Hele, Týno, mám tě už plný zuby. Co si to vůbec dovolíš, ty králo, ještě tu jediná. No tak, holky, uklidněte se. No tak. No to je pro mě. Jak to víš? To je můj táta, slíbil, že zavolá. Halo? Halo? Tati? Halo? Nikdo tam není. Halo? To mě dost děsí. Poslouchej, ty hajzle, buď řekni, co si zač, nebo ti nakopu prdel. To je tvůj táta. Oh, díky, díky. Přísahám, že ji zabiju. Vytáčím mě k nepříčetnosti. Skvělý, to se zrovna hodí. To není dobrý. Halo, tati, tati! Ty hajzle, vypli nám prout! Co se to tu děje? Přerušilo se to. Poslouchejte, asi bude nejlepší, když si půjdeme lehnout a zamkneme se. Tak jo. Tak jdeme. A zamkněte se! Já jsem tady. To byl jenom zlej sen.
Show stání číslo 3. Vana. Cucání prstů. Show stání číslo 4. A na bříšku. Na bříšku. Žhavý show stání číslo 5. Prdelka. Žhavej pytlík číslo 1. Prdelka. Nechtěli byste toho nechat. Co je s tebou? Náš kamarád je po smrti a vy si tady vykládáte o šoustání. Ozzy, snažíme se jenom zabít čas. Když tu budeme jenom tak sedět a myslet na to, co se stalo, zblázníme se. Šoustání číslo 1. Zlobivej kluk. Já nevím jak ty, ale já si jdu zaplavat. Začíná to tu být moc žhavý. Jde se podívat po Henkovi a Beth. To chtějí prospat celý den? Namícháme koktejlíček, aby se holky poměly. Dáme trochu ledíčku. Beth, křičela jsi. Co se sakra děje? Taky bys křičel, kdyby ses opřel o skleněný dveře. Vy jste taky dobrý. Co je? Děláte, jako by se nic nedělo. Ozzy, jen se snažíme trochu uvolnit. Já vím. Ať si, kdo si, slyším tě. Nevím, jak dlouho ještě vydržím čekat v téhle pasti. Přece nás tady nemůžou takhle držet. Pokud se nás ovšem nechystají zabásnout, něco ti řeknu. Já zmizím dřív, než všichni ty vydlácký policajti zabouchají na dveře. Kdyby táta věděl, že mě tady takhle držej, posvítil by si na ně. A měli by dokonce života utrou. Měla bych zmizet. Oh.
chcete znát tajemství. Jsou mrtví, obě jsou mrtví. Pane Bože. Tady byli. Musíme ho odsud vypadnout. Rychle. Cože? To mi neříkejte. Byli tam, když jsem se probral. Přece jsem se sám nepraštil. To by stačilo. Nedělej si tu ještě horší, chlapče. Máš právo nevypovídat. Cokoliv řekneš, může být použito proti tobě u soudu. Nemůže ho zavřít. Já vím. Zavolejte našim, ať zavolej právníkovi. Právníkovi? Poslouchejte mě přece. Ben! Ježiši! Tak slyšíte? Klid, mládeži, hlavně tohle klid. Je kravina, to je můj kamarád. Uklidněte se, protože tenhle blbec vás s největší radostí taky strčí pod zámek. Vy necháte, aby ho zavřeli? Potíž je v tom, že je to jejich jurisdikce. Bez obav. Je to jen formalita. Formality má tenhle vrak ze všeho nejradši. Zavolej mýmu tátovi! Zavolej tátovi! Na tatínka už je teď pozdě. No, pane Bože. Co přijde teď? Veřejná poprava? Radši se líp ovládej, synku. Hele, zavolej jeho tátu, ať se spojí s právníkem. Skvělý, to vážně obnoví moji víru ve spravedlnost. Plamené výhni sešli odplatu na ty neznabohy a na ty, kdo se neřídí slovem našeho pána Ježíše Krista. Ano, sešli na jejich hlavy věčné zatracení, přetváří našeho pána a při slávě jeho moci. Co takhle malý zákusek pro tvoji matku, která má velký hlad? Co chceš dělat? Víš, že sami nemůžeme odjet. Ten, kdo tohle dělá, si s náma jenom hraje. Správně. A proto je to na nás. A co jako? Najít nejdřív toho vraha. Myslíš, že ho ještě vyslýchají? Ne, myslím, že už si to rozmyslí. Ach, bezva prázdniny. Jo. Yeah. Běž dovnitř, já zatím zaparkuju auto. Dobře. Jo, konečně jsme jednoho zabásli. Ale víte, že to neudělal. Ano. Ta barva se mu na ruce nedostala náhodou. Víte? Ted Bundy měl přítelkyni. A každý rok jí posílal květiny. Na oslavu dne, kdy se seznámili. A pak si vyrazil a unesl jednu ženu. Znásilnil ji a bestiálně zavraždil. A ten týžden si vyrazil a dostal další ženu. Znásilnil ji a zabil. Vrátil se ke své přítelkyni a udělal si cheeseburger. Na co narážíte?
Zdání může klamat. Okolnosti můžou klamat. Už jste slyšel o zastrašování? Už jste slyšel něco o vyhazovu? Pověste. Co přesně máte v popisu práce v té vaší FBI? Profily. Profily. Možná byste si měl vypracovat vlastní profil. Víte, trochu jsem si omrkl vaše osobní záznamy. A vážně mě dojela ta smrt vaší dcery. To sem netahejte. Jo, děcka začnou řádit. Někdy úplně zmakoře. A je průser. Někdy tohle musí člověk odpískat. Hlečte. V mých záznamech chybí pár věcí, které tam rád zanesu. Dejte ty ruce pryč. Henku? Venku z basy? Jo, jo, táta mi sehnal právníka. A Henk je s tebou? Ne, já myslel, že je s tebou. Ne, vysadil mě u policejní stanice a když jsem pak vyšla ven, byl už pryč. Pryč? Počkej, kde jsi teď? Jedu za tím vrahem. Viděla jsem tu masku z klubu. Řekni mi, kde jsi a já tam pojedu za tebou. Nemám ponětí. Hrajeme takovou hru. Na schovávanou. Ne, počkej. Jsem na Snake Road a Cochise Trail. A kde to je? No tak Bet, neměla bys tam být sama. To je pitomost. Glades 3 míle. Dobře, tak poslouchej. Nic nepodnikej. Přijedu tam, slibuji.
A radši se podívej po nějaký dobrý schovánek. Halo? Ozzy? Halo? Beth? Neslyším tě. Prohráváme na svým vlastním hřišti. Možná ne. Mám tu zprávu ze soudního. Třeba byste... Jo. Mohl zkusit tohle. Už myslela, že mě nenajdeš. No, málem to nevyšlo. Hank se ti ještě neozval? Ne. Myslím, že ten dům je tamhle. Dobře. Tak sleduj. Hlava, jdeme tam. Orel, voláme policii. No, dobře. A k čemu nám ta policie zatím byla? Kde je sakra Hank? Volal jsem mu na mobil a nechal jsem mu vzkaz, kde jsme. A jak nás asi najde? Já tě našel. Jsi v pořádku? Jo, jen mám bobky. Neděs mě. Něco jsem slyšel. Ten dům je, myslím, tamhle. Beth? Beth! Thank you.
Ahoj, Ben. Promiň, promiň. Rozmazal jsem děrtěnku. To se spraví. Ukáž. Tak. To je lepší. Miluju šminky. Schováš se za ně. A žiješ fajn život. Jako fajnoví lidi. Myslíš, že je to možný? Pro mě. Ne pro tebe. Ty jsi měl náskok. Prachy. Rodiče. Potenciál. A skončila na léčení. Jen nepatrná ztráta času. To je všechno. To je věc názoru. Podle mýho názoru. Když jsem chtěl ze života něco mít, musel jsem si to sám zařídit. Musíš si vzít, co chceš. To jsem se naučil od tebe. Všichni jsou na tom stejně. Až na ten strach. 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 Z toho, že nic nemáš. Ta představa, jak stárneš, je děsivá. Než ti to dojde, jsi úplně sama. A je po všem. Takže pošleme život pěkně do hajzlu. Přesně to teď udělám, jasně. Zvedej se, Ozzy! Přestaň! Dělej, ty slavnej čutálisto! Brede, proč nás nepustíš? Seženu ti nějakou pomoc. Nemusíš všechny kolem sebe zamordovat. Proč? Abys ty, Ozzy, mohl zachránit Beth? Ne! Ale můžeš jít za svědka. Proč tohle děláš? Chceš znát tajemství? Tolik jsem tě miloval. Kvůli tobě jsem zabil. Umřel bych pro tebe. Hořím pro tebe. Hoř si sám. Beth!
Ty mě štveš. Stejně jako oni. Nikdy mě neposlouchali. Tyhle dvě. Smrt je taková děvka. Je to fakt, že když máš jednou černýho, už bys neměnila. Co ti provedli? Co? Nesnášeli mě. Nemohli mě vystát. Proč? Protože jsem nebyl prachatej jako vy všichni. Až sem dorazí Hank na kopeti zadek. Hank. Hank. Jo. Tak to bude zajímavý. Už jsem z vás vážně unavený. Ani necítím bolest. Brede, to jsem já, Beth. Ale kdo jsem já? Tolik se snažím udělat na tebe dojem. Chci být skutečnej. Je na tom něco... přitažlivýho. Stanu se sám sebou. Počkej, ty parchanta, já tě zabiju! Když jsem je zabil, bylo to opojný. Nemůžu uvěřit, že jsem vrah. Večírek skončil. Není vám nic? Příště si musíte své přátele vybírat pečlivěji.
Vzali jsme jeho laptop, poslali na soudní a tam projeli jeho soubory. Všechno bylo v pořádku. Na studenta jménem Brad Clayton. Až na jednu věc. A jakou? Uložil si e-mail pro pastora Clifforda Adamse, Glade, Florida. Bradova otce. Brad Clayton a Brad Adams jsou jedna osoba? Mhm. Kdy jste to zjistil? Když jsem ho zastřelil. No tak, pojďme, jdeme. No tak, jdeme, pojďte, Ozzy. Náš velký den. To je pitomost. Vypadám hrozně, ale je to celkem dobrý pocit. Šmínky. Dobrý. Kdy se my dva zase sejdeme? Zářmění. V hromu. Nebo v dešti. Až skončí všechno potýkání. Ztracená bitva zachráněna. Až slunce svoji hlavu skloní. Právě tam. Na pusté pláni. Připravme se na setkání. Prohlédni si e-mail. Pojďme odtud. Dobře. V českém znění René Slováčková, Pavel Vondra, Filip Jančík, Tereza Duchková, Jan Šimik, Martina Randová, Pavel Rimský, Miroslav Sajc, Bedřich Šetena, Jana Hermachová, Marek Libert, Petr Burian a další. Překlad Jiří Brian, zvuk Petr Mandák, produkce Leo Šlanči. Dialogy a režie Libor Hruška. Vyrobilo HBO v produkci společnosti Dubtrax v roce 2001.